Věděli jste, že většina domácností utratí více za zdravotní péči než za potraviny? Že lidé po celém světě utrácejí ročně více a více peněz při snaze zhubnout, dostat se do kondice a navrátit si mládí? Roční výdaje ve wellness odvětví brzo převýší $1 trilion. A při takových výdajích očekáváme, že budeme všichni zdravější, že? Pravdou zůstává, že rakovina, cukrovka a obezita, stejně jako ostatní chronická onemocnění, se rapidně rozšiřují. Většina společností je dnes zaměřena spíše na zisk než na kvalitu výživy. A náš moderní a uspěchaný život je plný polotovarů a skrytých cukrů, které nám způsobují škodlivou nerovnováhu tělesného pH. Všichni jsme viděli zrezavé hřebíky nebo jsme slyšeli, že kyselina škodí životnímu prostředí. Naše těla se chovají stejně a také nám kyselina způsobuje pH nerovnováhu. Pak jsme unavení, nabíráme na váze, rychleji stárneme, nemluvě o mnoha dalších chronických onemocněních. Přesvědčivé studie pomáhají vysvětlit důležitost udržení organismu v alkalické rovnováze na základě tvrzení. Buňky zdravého těla jsou alkalické, zatímco buňky nemocného těla jsou zakyselené. Ve skutečnosti se mnoho kultur po celé generace na celém světě vzdělávají o alkalinitě. A protože tento způsob naskýtá mnoho výhod, alkalické hnutí spouští jednu z největších změn v historii wellness odvětví. Změnu, která způsobuje probuzení. Rostoucí povědomí, které přirozeně umožňuje převzít kontrolu nad zdravím, budoucností a vaším životem. Pro mnoho lidí je alkalické stravování až příliš velkou výzvou, protože to může být drahá a časově náročná záležitost. A navíc to mnohdy nechutná zrovna skvěle. No, časy se změnily a máme zde řešení. 7.2 alkalickou společnost. Jsou v popředí tohoto globálního hnutí. Vyvinuli unikátní a průkopnické produkty, které dělají život zdravější a zjednodušují hubnutí. Nemusíte vyhodit celé jmění nebo strávit celý den v kuchyni, abyste získali nejlepší alkalické jídlo. Nyní můžete získat kontrolu a změnit svůj život. 7.2 má skvělý příběh a je známá svými produkty vysoké kvality, které byly vytvořeny pod vedením produktového ředitele Howarda Kohna, který je alternativním praktickým lékařem již přes 25 let a je také expert na alkalický životní styl a jeho přínosy. Spoluzakladatel Jason Borejko je generálním ředitelem a má již přes 25 let zkušeností jako lídr, který dokázal finančně pomoci tisícům lidí a vytvořil přes $1 miliard obrat na produktovém prodeji. Spoluzakladatel Dan Cortés je finančním ředitelem a má desítky let zkušeností v oblasti provozu a rozvoji podnikání. Spoluzakladatelé 7.2 poznali správné načasování alkalického hnutí a potřebu vytvoření společnosti s vizí a upřímným účelem, která ovlivní životy lidí na celé planetě. Produkty 7.2 také vytvářejí novou kategorii wellness. Jejich vlajková loď Recovery with Hydro FX na základě patentovaného procesu dodává přirozenou sílu molekulárního vodíku do našich těl. Je to opravdový vědecký průlom, který je podpořen mnoha odbornými studiemi. Dalece to přesahuje označení nejsilnější antioxidant na světě. Přirozeně zpomaluje proces stárnutí, zvyšuje alkalinitu buněk, snižuje kyselinu mléčnou a nepříjemné pocity v kloubech. Recovery with Hydro FX je natolik úžasný, že i špičkoví atleti jej používají pro urychlení rekonvalescence a navýšení výkonnosti. Lidé denně bojují se zdravým životním stylem a snižováním váhy. Společnost 7.2 to zjednodušila svým chutným shake a greens. Smíchejte je dohromady pro skvělý začátek dne. Vychutnejte si mix 20 druhů ovoce a zeleniny a zdravý veganský protein pro růst svalů, zatímco navyšujete alkalinitu těla a rozumně schazujete. Jsou bio, bezlepkové, bez soji, nejsou geneticky modifikované, bez přidaných cukrů a bez umělých sladidel. Jsou vynikajícím způsobem, jak naučit i děti užívat si zdravou stravu. 7.2 vytvořila všechny své úžasné produkty pro normální život, ne pro dietu. Víme, že lidé si stále chtějí užít svá oblíbená jídla, takže vznikl Alkaline Booster. Je jakousi omluvenkou a bere se právě po jídle nebo před spaním. Slouží na rychlé vyrovnání alkalinity, pro udržení zdravé rovnováhy, zneutralizování kyselin a také vám pomůže vylepšit kvalitu spánku. Je povzbuzující najít společnost, která vybočuje z řady a s upřímným záměrem nabízí legitimní základ pro řešení. Je to opravdová příležitost. Alkalické hnutí je zde. Načasování alkalického hnutí a výhody plynoucí z produktů 7.2 sebou přináší nové příležitosti a je zcela přirozené, že je chceme sdílet s ostatními, s přáteli, rodinou a lidmi, na kterých nám záleží. Jakmile si uvědomíme, že můžeme být součástí této změny a získat tak kontrolu nad svým zdravím a svými životy, posune nás to na zcela novou úroveň.
A co vy? Asi jste uvažovali nad tím, jaký by měl být váš život. Stejně jako mnoho lidí chcete být zdraví, mít více času a svobody, abyste mohli dělat to, co vás baví. Chcete se postarat o svou rodinu, mít jistoty, dělat dobré skutky. Chcete být šťastní a užívat si života. Pojďme si tedy říct, jak vám to 7.2 může pomoci získat. 7.2 je jednoduché podnikání. Není o prodávání, ale o sdílení. Čím více nabízíme řešení, o to více roste naše podnikání. Pokud doporučujete 7.2 produkty, můžete si vybudovat síť zákazníků, z níž nejenže budete mít pěkný příjem, ale můžete také získat produkty zdarma díky 7.2 odměnám. Pokud doporučíte někomu možnost podnikání, získáte rychlý příjem díky momentálním odměnám. Jsou to nekonečné prémie, které můžete získávat každý týden. Měsíční prémie jsou ideální způsob, jak získat finanční svobodu. Máme unikátní produkty a nabízíme perfektní příležitost začít pracovat již dnes a přitom mít stálý příjem i v budoucnu. Nabízíme také prémii klubu elitních vozidel, kdy 7.2 vyplácí až $1000 měsíčně, takže si můžete pořídit luxusní auto. Budete odměňováni zatímco budujete své podnikání. 7.2 má skvělý marketingový plán, který vám dává kontrolu. Mnoha lidem stačí pár set dolarů měsíčně, zatímco jiní pracují na 6ciferném příjmu. Pracují na dosažení svých snů. Pokud chcete mít více času na rodinu nebo cestovat po světě, 7.2 marketingový plán vám k tomu pomůže. Tady máme balíčky jednoduše ke kondici a ke snížení váhy, které začínají na ceně $300. Zajistíte si tak možnost získání některých prémií. Můžete začít i s obchodními balíčky. Ty jsou za $600 a obsahují více produktů, které můžete nabízet a možnost získání vyšších prémií. Také můžete začít na nejvyšší obchodní pozici, jako je elitní obchodní partner. Balík stojí $1000, obsahuje produkty pro start podnikání, podpůrné materiály a možnost získání ještě vyšších prémií. Vyberte si balík, který podporuje dosažení vašich cílů. Možná si říkáte, zda je to pro vás to pravé. Třeba máte obavu, že nemáte dost času nebo nemáte dost informací, ale to je v pořádku. 7.2, stejně jako její produkty, je společnost, která se odlišuje. Má ověřený systém nazvaný 7.2 Univerzita, kde naleznete potřebné materiály, které vám pomohou ve vašem podnikání. To znamená, že nemusíte být expert. Jednoduše sdílíte video, webové stránky a brožury s ostatními lidmi a těm tak budou pokaždé prezentovány stejné profesionální informace. 7.2 Univerzita poskytuje průběžně tréninky špičkové kvality na pravidelných akcích. Od týdenních konferenčních hovorů až po regionální tréninky a mezinárodní akce. Získáte vědomosti od nejvyšších lídrů a od viceprezidenta Philipa Townsenda. Je to jeden z nejlepších školitelů pro obchodní a osobní rozvoj. Dále máte možnost se přihlásit na 7.2 Univerzitu pro pokročilý trénink a získat My Builder systém, využívat sociální média a e-mailové kampaně pro podporu svého podnikání. Říkáte si, je to vůbec možné? Mohou mi tyto produkty pomoci? Je opravdu možné mít více času a svobody? Mohu opravdu něco změnit a vytvořit si život, jaký chci? Ano. Udělejte si čas a shlédněte příběhy ostatních lidí, kteří jsou jako vy a kteří dokázali změnit svůj život se 7.2. Nyní máte možnost stát se součástí budoucnosti. Přidejte se k 7.2 a ovlivněte svět alkalickým hnutím.